Na své si v neděli 16. července přišli příznivci motocyklového sportu. V Petrovické Kotlině se ten den totiž konal 5. závod letošního Buxa Ados Motocross 2017, mezinárodní mistrovství České republiky v motocrossu. Letní slunečné počasí přilákalo do Petrovické Kotliny spousty diváků, na které čekalo krásné motocrossové odpoledne. Trať má 16-17 metrů, to tak je dneska běžné. Podle jezdců je to zrychlá, ale oni si zvyknou, takže my to hlídní to pěstí tam musíme hodně kropit dneska, protože přestože nám pršelo celý týden, vysychá nám to, takže kropíme. Závodů se zúčastnilo 139 závodníků z celé republiky i zahraničí. Petrovická trať je pověstná svými nástrahami a v minulosti zde již pohořelo mnoho favoritů. Soutěž probíhala v několika kategoriích. Kategorie jedeme od asi 2 roky pospátku, jsme přidali ženy. Jinak se to jede v klasických třídách MX1, to jsou ty největší motocykly, MX2 jsou mladší hoši a třída veterán. Veterány jedeme ve dvou kategoriích, jsou ti mladší a nad 50 jsou hodnocení samostatní. No, v těch ženách jede, já teď asi nebudu vědět přesně to jméno, ale je to Němka, jede za Ados Buxu. Ta jede hodně, ona jezdí mistrovství světa, takže ta tě našim holkám, ale já se na druhou stranu se hodně něco naučí, takže pak v těch třídách je tady Rad Michek s Peťou Bartošem, to jsou dva dneska taci rivalové, kteří si to rozdávají. A v malých motorkách je to Bence Svoboda a ten tady asi dneska bude nejlepší, protože nemá konkurenta, ten má nějaké zranění. Na startu nechyběli ani domácí závodníci. Máme tady, je to můj syn, který už dneska jede veterány, několik roku tady vyhrává mistrovství republiky. Dneska jsme dokonce, jsme to neslavili výročí před 20 rokama, z prvního místa v posledním kole rostl řetěz, tak to dneska vzpomínají ti jeho soupeři, kteří jsou také veteráni. Samozřejmě chtěl bych být na bedně, jo, to je takový můj cíl, protože abych mohl zamávat divákům tady místním a když vždycky říkám, když je to bedna, tak je to super. No, mohlo by to klapnout, pokud neudělám vyloženě nějakou chybičku, tak si myslím, že by to mohlo vyjít. No. My sice neabsolvujeme celý seriál, jenom tady tento petrovický podnik, protože za prvé jsem tady vyrůstal, za druhé to má tady můj táta na starosti, ten klub, takže i vůči ním, i vůči lidem místním se tady vždycky nějak ukážeme a chceme se předvést. A jinak další závody mistrovství republiky už asi nepojedeme. Pak za náš klub jede ještě vnuk v našem dresu a Kamil Kořonek jede veterány, takže 3 máme přímo petrovické jezdce. V kategorii žen závodila také jedna z favoritek, průběžně druhá Barbora Laňková. Dneska zatím kvalda mě moc nesedla, protože nikdy se mě moc nepodaří zajet jedno rychlý kolo, takže zatím 5. čas, ale v závodě snad to bude lepší. Petrovickou Kotlinu a zdejší závod jako závod na domácí půdě považuje i nejštědřejší z motokrosových mecenášů v zemi. Aleš Buxa. Petrovická Kotlina je, si myslím, jeden z nejkrásnějších závodů, nebo z štrek. A pro mě osobně je to domácí závod, jo? Protože my jsme z Malenovic, já nevím, jestli to znáte, Malenovice jsou v Beskydech, a takže je to náš, dá se říct, takový domácí závod. V kategorii MX1 na startu chyběl Jaromír Romančík a Filip Neugebauer. Naopak v Petrovicích se ukázal Petr Smítka, který nastupoval po zranění ruky. Celkově v kategorii zvítězil Šimko před Michkem a Smítkou. Michek si tak druhým místem navýšil průběžný náskok ve svém tažení za obhajobou titulu. Na startu kategorie MX2 se neobjevil vedoucí francouzský jezdec Jolan Sullivan, který si na tréninku nešťastně zlomil ruku. Šanci tak k bodovému úniku dostal jeho týmový kolega Maďar Bence Svoboda. Ten nakonec zvítězil v obou finálových jízdách a dostal se tak do čela průběžného hodnocení. V kategorii žen měla Němka Steffi Lajer při neúčasti vedoucí jezdkyně šampionátu Larisy Papenmayer jednoduchou cestu k vítězství. Steffi Lajer, ačkoliv v Petrovicích nikdy nestartovala, si prvenství nenechala od nikoho vzít a projela cílem jako první před Simonovou a Laňkovou. Tak se závodem jsem spokojená, mohlo to být o trošku delší, ano, bude, že ke konci si mělo čím dál líp, ale doufám, že druhý start se vyvařili líp a ta druhá jízda, že by to na to druhý místo mohlo vyjít, uvidíme. I druhá finálová jízda skončila vítězstvím Němky. Barbora Laňková nakonec skončila celkově třetí před druhou Simonovou. V kategorii veteránů visel otazník nad startem slovenského jezdce Martina Žeravy.
ten si na závodech slovenského mistrovství poranil zápěstí a tak jeho start byl nejistý. Nakonec se startovat rozhodl. V průběhu závodu bylo znát, že se šetří, přesto cílem nakonec projel jako první před Kadlečkem a domácím Jindrou Hrabicou. Spokojen jsem určitě s třetím místem. Tak nějak jsem to i čekal dopředu. Viděl jsem to po trénincích, že jak jsem říkal, že kdyby se nic nepokazí, tak na tu bednu by to mohlo být. A kluci jsou rozjetí opravdu. Já nezávodím letos, jenom jsem tam se svezu, takže na ně mám takový tréninkové manko, takže jsem maximálně spokojený. Celý seriál se po Petrovicích stěhuje do Kaplice v jižních Čechách, kde na závodníky čeká 6. srpna 6. závod a nejnáročnější trať v celém seriálu. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková.